Výbuch rodinného domu v Olšanech u Prostějova, ke kterému došlo v pondělí krátce po 11. hodině, má tragické následky. Během záchranných a likvidačních prací bylo včera po 19. hodině po 8 hodinách pátrání nalezeno v troskách budovy tělo bez známek života. Při výbuchu byli zraněni 3 další lidé. Na vyhledávání osob v sutích byli povoláni i kynologové se speciálně vycvičenými psy. Statik hodnotil stav okolních domů, do kterých se poté mohlo vrátit 10 evakuovaných lidí. Likvidační práce budou zřejmě probíhat ještě i během středy. Škoda je předběžně odhadnuta na 10 milionů korun. Příčinu a okolnosti hasiči nadále vyšetřují ve spolupráci s policií.